Myslím si, že toto bude dosť ťažký zápas. Myslíš si, že Esuba vyhrá, alebo Erines? Komu viac fandíš? Nevím, aby řekl pravdu, tak nemůžu říct, komu víc fandím, protože to jsou v podstatě dva celky, se kterými se já osobně nejvíc bavím, ale myslím si, že jakoby kvalitou jsou na tom trošku lépe Esuba, ale Erines zase, tam mě se strašně líbí ten jejich týmový duch, tam prostě Blade to dokáže strašně stáhnout na sebe, je to správný kapitán, hecuje všechny okolo sebe, občas Bordelovi trošku ničí duchu tím, jak si furt plácají a podobně, ale myslím si, že to prostě bude fajn, jestli to bude vyrovnané. My tady každopádně vidíme první rozběh na ten Bčkový plant, je tady rozstřílen několik hráčů. No a Blue s Henkym už přišli pomoct a teď už to tady bude celé Názardovi, který ještě alespoň posílá jednu rychlou hlavu na Blueovi, ale tohle kolo jde jakožto první kolo na stranu týmu Esuby. Toto bylo velmi rychlé kolo, můžeme vidět, že hráči z týmu Erines jediný Hazard si dal 2 kily a ostatní hráči mají po nule, takže toto velmi rychle skončilo. Pozrime se, jako jsou hráči s nákupmi, vidíme, že Erines skupili dokopy 3 smoky, takže mají teraz akorát plány ísť na to Ačko, takže budeme vidět nějaké zasmokované Ačko. A na Ačku, čo sa týka Esuby, máme tam dvoch hráčov. Takže uvidíme, ako toto kolo zahrajú. Teďka uvidíme tedy, jestli Erines s tím forcem, který mají, aspoň dobijí ten plant, protože minimálně položní bomby by bylo pro ně opravdu hodně fajn. Vidíme tady rozhoz smoku i nějakých těch flashů, takže teďka minimálně na CT jeden z hráčů vůbec nic nevidí, ale Kapar teďka granátem zabil hezky Bordela. No ale Twisto teďka právě na Montym na tom CT velice pěkně rychle vrací. No a teďka tady ale přichází už dvojce hráčů, která tady rozhodně bude chtít zabránit nějakému tomu dalšímu pressure na tom Ačkovém plantu. Bomba je každopádně položená, Blade tady poslední naděje se svojí P250 bude mít opravdu hodně velký problém, ale ještě si připisuje alespoň jeden frak na Kaparzovi, ale potom už tady přichází Benky se svým defusem, no a Blue taky s posledním killem v tomto kole. No a máme to 2-0 pro Esubu. Uvidíme teraz, Erines půjdu pravděpodobně čisté eko, alebo malý plant, takže nakupia možno len tak pištolku a Kevlar, aby moc peňazí neminuli, aby mali do dalšího kola full nákup. Vidíme, že Kaparzo so scoutkou půjde pravděpodobně do okna, alebo uvidíme, kde postavia tohto hráča. A trojica hráčov ide cez Ačko, dvaja idú smerom na B. Takže jeden short, jeden Bčkový house a trojica hráčov na Ačku, jeden bude mať konektor. Vidíme rozstavenie týmu Erines, že dvaja pôjdu palác, je tam bomba. Takisto, jeden na mide, jeden v underpase, čiže rozostavenie týmu Erines, ale už Hazard umiera rukou Kaparza, pozrite sa, Kaparzo neuverte s tou scoutkou. Tento turnaj hrá a Monty, pozrite, zabíja Bordela, ešte taktiež umiera Twist. Rukou Monty o Henky pridá taktiež kill, zabia Blade a ostal Tom Sieg, ale ten taktiež umierá. Čisté kolo pre Subu a vyhrávajú 3-0. Teďka tohle bylo opravdu kolo, ve kterém by Erines museli nevím co zahrát, aby se vůbec nějakému tomu fragu dostali, protože Suba tady nenechávala vůbec nic náhodě a věděla, že ten nákup, který Erines měli, tak byl spíše takovej v podstatě obrazový, protože tam bylo opravdu jen P250. Hráči museli šetřit do toho čtvrtého kola, aby si v tuto chvíli tedy mohli nakoupit ty 4 AKčka a u Bordela klasicky tedy vypo. My tady vidíme každopádně hodně agresivně hned dva hráče, byl to Benky společně s Henkym. Benky každopádně schytal hnedka pěknou hlavu od Bordela, Henky to ale zase vrátil, takže tady máme situaci 4-4. No a bomba leží tedy kousek od Bčkového houseu, ale v tuto chvíli se k tomu Bčkovému houseu vůbec nikdo nepřiblížil, naopak Monty teďka na hezké pozici v konektoru zabíjí Hazarda. No a pro Tomsika, Twista a také Blade teďka hodně těžká situace, ale Twista teď znova srovnává na situaci 3-3 a tenhle první full buy by Erines měli vyhrát, protože pokud by se jim to podařilo, tak by si hnedka připsali hezký frak, tedy hezký bot a hlavně by dostali Esubu do mírných problémů, co se týče financí hnedka na začátku, což oni přesně potřebují. Přece jenom teroristická strana minimálně na té československé scéně je ta méně oblíbená, no a tím pádem Esuba naopak musí zahrát co nejvíce kol už v těch prvních 15 kolech. Vidíme, že Twist išel po bombu do Bčkového houseu, kde ju dropli a otáča to na Ačkový plant. Tam už je připravený hráč Blade v paláci vybehnout na to Ačko, ale na Ačku můžeme vidět čakajúceho Henkyho, který vyčkává na takzvanom debilovi na této pozici a Twist už jde cez peklo, Blade půjde cez palác, takže vidíme, že ještě Tomsik půjde cez konektor, takže celkom velmi šikovně vyběhl na ten plen z každé strany, ale Henky zabíjá Twista, ještě má paláci Blade, ale Blade tohto vyhrál tuto situaci, ale ještě Monty byl na CT a Blade to umírá. Ostal už jen Tomsik proti dvojici hráčov týmu Esuby, má bombu na plete, má 18 sekund na to, aby plentol, ale teraz plentuje velmi zle, lebo na šorte Kaparzo so scoutkou a zabíja posledného hráča týmu Erines a tým pádom vyhrávajú 4-0. By mě zajímalo, jestli konečně Kaparzo změní tady tuto svoji zbraň, protože samozřejmě na vypo už má, ale vypadá to, že ani tentokrát ještě ne. To znamená, opravdu se ještě chce užít ten scout do v podstatě kola, než tak nějak poprvé o tuto zbraň přijde.
No každopádně první čtyři kola tady ve znamení Esuby, no a u Erinis tedy v tuto chvíli nezbývalo zase nic jiného než tedy nějaké to eko, čtyři teky, 1-5-250, samozřejmě nějaká ta šance na úspěch tam je, ale teďka proti dvojici hráčů na tom Bčkovém sideu to budou mít hodně složité, je tady Benky společně ještě s jeho spoluhráčem, pokud se nepletu Henkem, přesně tak, ten se tady schovává za Forestem, no a my tedy uvidíme, jestli tady ten rozběh bude nějakým způsobem úspěšný, teďka jdou hráči až na ten první kontakt, ten přichází v tuto chvíli, no a teď už tady vidíme rozběh, nějaký ten Molotov a Kapar znovu otevírá, který přichází na pomoc těmto dvou hráčům, ale jak můžeme vidět, tak ti to úplně tak dobře nepotřebují, ti to tady vyřeší i sami. No a Bordel v tuto chvíli zase už poslední naděje, padly tam nějaké ty granáty, které nahitovaly většinu hráčů RNS, dokonce jedno z nich zabili. No a Bordel teďka už možná si maximálně připíše alespoň ten jeden frak, Benky mu zbylo 13 životů a nakonec přežívá zase celá pětice hráčů na straně Esuby a to se samozřejmě tak nějak i ukazuje na té ekonomice těchto hráčů, protože když se podíváme, tak Monty už téměř 10 000 na svém kontě po celém nákupu, což je neuvěřitelná částka a po pěti do odehraných kolech 8 fragů na jeho kontě. Ano, ano, vidíme, že aj Henky má ještě pomalé nášho doťahy, má zo 7 fragov a Erinis majú full nákup, taktiež aj Esuba full nákup, vidíme, že Caparzo má AVPčko a rozostavenie týmu Erinis opäť teraz dvojica hráčov pravdepodobne pôjde cez Antropas, ale vidíme, že Blue je tam schovatý v tom zube za tým smokom, takže vidíme teraz Hazard celkom dosť nahitoval svojho spoluhráča Tomsika na 64 HP, ešte takto sa snaží predierovať Caparza na konci houseu Bčkovom. No a uvidíme, či pôjdu to Bčko. Vidíme, že Caparzo je tam pripravený za VPčkom, teraz akorát Tomsik, ak mu tam nabehne, tak pre Caparza úplne easy kill. Ale Caparzo, pozrite sa, ide veľmi nablízko, celkom aj riskuje, ale Caparzo teraz famózne zabíja Bladeita a tým pádom zistil, že sa tam hráči nachádzajú. Takže mohu upozorniť svojich spoluhráčov, vidíme, že Caparzo pôjde pomaly na mid, alebo ide dokonca až na CT. Ide až na CT a vidíme, že trojica hráčov bude rašovať Bčkový house. Áno, je to tak. A je tam sám Benky, ktorým už prišiel pomoc Henky zo shortu, takže už sú tam dvaja hráči, Henky zabíja Tomseka. A ešte ďalší hráči tam vybiehajú na plant. Vidíme. Ešte Bordel tu na džieruje cez smog a má jedno na shorte a to Henkyho. A ešte Hazard umrel medzi tým. Hazard zabil Benkyho, pardon, a Twist zabija Montyho, Henky zabija zasa Hazarda, výmena fragov a ostal už ten Twist posledný proti trojici hráčov týmu Esuby. Teďka Twist bude mít strašně těžkou situaci, přestože už tuto chvíli si tady připsal alespoň ten jeden z fragů, tak si myslím, že Esuba se tady tohle pohlídá, má ve své moci tu bombu, no a proto se samozřejmě Twist bude chtít dostat, ale tady mu to zaprání hnedka první hráče, tím byl ten Henky, ten mu poslal opravdu rychlou hlavu, no a šestý bot je v tuto chvíli tedy už na světě a míří také na stranu týmu Esuby, která opravdu tedy Mirage, kterou proti minulému svému soupeři, kterými tedy byli tým Fraternitas, prohráli, tak teďka ukazují, že oni ji tedy umí hrát a minimálně tedy proti týmu Erinis a tu CT stranu im to opravdu teďka daří. Teraz máme zápas pozastavený, určite budú preberať nejaké tie taktiky. Vidíme, že Erinis sú na tejto mape nedarí. Proti Esube je to 6-0 pre Esubu, je to dosť vysoké už skore. Uvidíme, či zvolia nejakú taktiku, nejaké smoky na nejaké tie plenty, alebo teraz pôjdu pravdepodobne na kúp, majú dostatok peňazí. Vidíme, že akurát Blady to má 3700, to má akurát na AKčko a Kevlar. Budeme idú žiadne smoky ani flashe. No. Tak evidentně už budou dokupovat, protože přece jenom dva hráči už nakoupili, v tuto chvíli nakoupil už i Hazard do nuly, takže tohle kolo zase bude takové to kolo, ve kterém Erinis budou mít ten lepší nákup, po kterém by případně přišel zase nejspíše to eko. Přece jenom zase na druhou stranu Esuba by vyhrála 7 kol po sobě, to znamená, přišel by tam ten největší ekonomický boost právě za ty prohry po sobě následující. No ale my teďka nebudeme předbíhat, Blade, jakož to tedy kapitán pozastavil na malou chvíli tedy zápas a nejspíš tedy hlavně přemýšlím, co by tak nějak mohl probírat, vím, že Blade pozastavuje zápasy i třeba jenom, aby se uklidnili, ne, že by měnili taktiku, prostě se ať se uklidní, zkusí něco sami vymyslet a potom to třeba nějakým způsobem vyjde. Blade nakonec místo tedy AKčka koupil P90, aby si k němu mohl koupit dva flash a jeden smoke, no a my tedy uvidíme, jestli teďka ta pauza pomůže k tomu, aby už i Erinis se dostali k nějakému tomu prvnímu bodu. Bordel znova teďka vybíhá do toho Péčkového hauzu, teda Ažkového hauzu, to znamená paláce, no ale tam na něj už číhá zase Caparzo s připraveným VIPem, takže uvidíme teďka, kdo z těchto dvou hráčů bude tím úspěšnějším. Caparzo je teďka už na opravdu hodně blízké pozici tomuto hráči, no a Bordel tak nějak přemýšlí, protože přece jenom už tady jednou právě Caparzo společně s Benkym byli a teďka tady je dokonce Caparzo sám, takže pokud by tady přišel nějaký ten pressure, tak by to tady mohlo dopadnout všelijak. Tady přichází nějaké ty flashe, ale Caparzo téměř vůbec nebyl oflashovaný, ale nakonec se netrefil tady tenhle první a tím pádem Bordel je první, který otevírá.
schází tady také hezký molotov přímo pod tady tento palác. Bomba by mohla být za malou chvíli položena, každopádně tady stále žije Blue a to nikdo z hráčů Erines neví a tohle by ještě hodně mohlo ovlivnit celý vývoj tohoto kola. Každopádně situace 4 versus 3 ve prospěch Erines a ti by se teďka konečně mohli tedy opravdu dostat k tomu prvnímu bodu, ale Blue je opravdu na dobré pozici a jsem zvědavý, jestli právě Twist nebo někdo další z hráčů se ho vůbec za nějakou tu chvíli všimne. Henky se rovnává situaci na 3 versus 3, přichází tady nějaké ty fleše, nějaké ty smouky do paláce. No a teďka Blue bude muset čekat na bordela, jestli mu tady náhodou nevíde, ten stojí přesně v tom smouku a nakonec Blue se otáčí, zabíjí jedno z paláce, potom přichází také kill na bordelovi. No a teď už je to tady celé na Bladeovi, který má 7 životů a ustupuje z boje, protože ví, že tohle kolo to také není to kolo, ve kterém získají první bod na svoji stranu. Aspoň sa mu podarí zjednúť nejakú tú zbraň, ale hráči majú tak dostatok aj tak peňazí, takže čo sa týka financií sú na tom veľmi dobre. No a je to 7-0, je to dosť vysoké už skore a Erines musia sa zobudiť, musia toto kolo už otočiť aspoň tento stav na 8-7. Kdyby to opravdu potřebovalo, aby Erines začal nějakým způsobem úřadovat, jinak tady tahle první mapa, minimálně ta první mapa bude opravdu hodně jednostranná a to by samozřejmě tady tomuto zápasu úplně tak dobře neslušilo. Já mám rád opravdu dramatické zápasy až do konce, což opravdu splnil ten minulý zápas, ve kterém Erines vyhrál 16-14 až na třetí mapě. My tady každopádně máme zase další open frag od Kaparza, to znamená z týmu Esuby je tady zase trošičku veselej, protože mají proti sobě už pouze 3 hráče, v tuto chvíli už pouze jednoho. No a ten už v tuto chvíli také padá, takže další opravdu rychlé kolo a 8. bod, kterým samozřejmě Esuba už tuto chvíli potvrzuje vítězství v té první polovině, ale pokud to takhle půjde dál, nechci říct 15-0, to doufejme, že takhle nepřijde, ale... Já se chcela, že 16-0, no, 16-0 uvidíme, ale doufám, že první polovina neskončí 15-0, to by opravdu bylo... Nechci říct potupující na stranu Erines, to rozhodně ne, Esuba prostě ukazuje, jak hraje, ale... Byla by to škoda, byla by to minimálně škoda. Ak sa môžeš pozrieť, vidíš, že Henky s 12 fragmi a zatiaľ jednou mŕtie a na druhej strane Tomsik 0-0-8. No. Agent, no. Tentokrát tedy Tomsik vybral to agentství, přestože zahrál ty minulé mapy a celý to utkání v podstatě velice dobře, tak tentokrát už se mu úplně dobře nedaří. Teprve Twist tady zase ukazuje a zabíjí Blue a bylo to zase na agresivní pozici, takže opravdu tady hráči SOB už si dovolí hodně, přece jenom zastavil 8-0, také bych si zkusil vytáhnout nějakou tu svoji pozici, abych překvapil ještě více své soupeře. Tady vidíme každopádně Benkyho přes ten rengen, díky kterým vidíme přes ty zdi, což samozřejmě Tomsik v tuto chvíli nevidí tak pěkně jako my. A my tady uvidíme tady nejspíš hezky hozený flash a také Benky využívá přesně toho, co měl. To znamená, oflashoval hned dva hráče a díky tomu se tady dostává zase Esuba k nějakému tomu trošku jednoduššímu fragu, díky kterému vyrovnává 9. kolo na 4 versus 4. Ano, vidíme, že hráči otočili naspäť predáčko, už to stahují. A bude to zasmokované ačko? Majú nejaké smoky? No, nevidíme tam žiadne smoky, takže Blady to pôjde pomaly cez palác a jeho ďalší traja spoluhráči pôjdu cez peklo. Ale vidíme, že už sú tam hráči pripravení z týmu Esuba. Takže, ja neviem sa prekvapiť, ako toto dopadne. No ale pozrite sa teraz, Kaparzo zabíja Hazarda v pekle a tým pádom prezradil svoj tým, že už sa nachádzajú pred tým ačkom a hráči usťahujú a už tam padajú aj molotovi moty zabijeného hráča a ešte skoro zabil Twista, ktorého najitoval na 42 HP, ešte Blady to má 91 HP, takže dvaja hráči proti trojici hráčov Esuby. Benky, ale teraz Kaparzo zabíja Twista a ostal, že posledný hráč a ten Blady to a Kaparzo likviduje tohto posledného hráča a už je to 9-0. No tak toto, snáď ani hádam nie, takéto skóre. Co se mi strašně líbí, tak je to, jak v podstatě vidět, že pokud v podstatě tam někdo tahá ze strany Esuby, tak Benky opravdu nemusí úplně dobře hitovat. Vidíme tam od něj jenom dva fragy a přesto to score prostě odpovídá tomu, že prostě Benky jakožto ten in-game leader ukáže to, co mají udělat, hráči to udělají a 9-0 je prostě na světě. V tuto chvíli dokonce Erines ani nemá ten dobrý nákup, takže možná za malou chvíli se opravdu podíváme na to 10. kolo. My tady každopádně vidíme zase ten rychlý přístup na ten náčkový plant. Monty tam možná byl na malou chvíli spatřen, než tam dopadl ten smoke, ale hráč se zase vrátil zpátky do toho paláce, ale je to tady právě Tomsik, který otevírá, ale Blue potom s Kaparzem zase vyrovnává tady toto kolo na 3 versus 3. Henky se přidává na scénu, ale Blue začíná uřadovat se svojí M4 a pro Twista společně už s nikým, s žádným spoluhráčem. To bude opravdu strašně těžká situace a přestože si Twist ještě alespoň zabil Blue a tak tady máme opravdu tedy za malou chvíli 10. bod pro tým Esuby a ta si opravdu jde pro ten první bod, který v tomto BO3 utkání je vždycky potřeba. No ale tak toto fakt vyzerá akože 15-0 a potom keď sa budú meniť strany, uvidíme, či sa im v pištolkovom kole niečo podarí. Ale tak ešte nehážme flintu do žita, uvidíme ako sa to ďalej vyvinie. A vidíme, že Tomsik už si pripísal 2 killy na svoje konto, už tam nesvieti mu 0. Takže už samo je tu možné, že už sa troška možno do toho dostal. Bombu dropli na té spawne Team Erines, vidíme, že Benky dáva boost svojmu spoluhráčovi.
Kaparzovi, ktorý pozerá závepeťkom do toho bečkového hauzu. Oh, ale má tam jedného Hazarda, ktorého na toho na 13 zápala. Teraz Hazard bol rýchlejší v tejto situácii proti Kaparzovi. Ešte medzi tým Bordel zabíja Henkyho a tým pádom už sú len traja hráči z týmu SUB a Rines sú stále v petici. Ale síce Hazard má len 13 HP a toto vyzerá pre Rines veľmi, ale veľmi dobré rozostavenie SUB. Vidíme jedného na šorte, teraz akurát tom, umiera tam Tomsik. Ale Benky mu ostalo len 5 HP, takže Ačko už je dobité. Rines môžu kľudne plentovať. Ačko je čisté a hráči z týmu SUB sú úplne na opačnej strane. Myslím si, že tady opravdu konečně ten první bod tedy přijde. Chtělo by to, aby hned po něm se navázaly ty body další a nejlépe ta první polovina skončila 10-5, ale nebudeme předvíjat. Uvidíme, jestli teďka tohle kolo nějakým způsobem ještě například Blue, který na tyhle klače je opravdu perfektní, nezvládne ještě tak nějak si připsat 2-3 fragy a celou tady tohle, celé tady toto 11. kolo ještě nějakým způsobem otočit. Bomba by měla být v tuto chvíli položená, což se také děje. No a samozřejmě Benky už může utíkat směrem na ten náčkový site, protože peněz tam je spousta, to znamená rozhodně to teďka nebudou chtít žádným způsobem saveovat, no ale Blade je v dobré pozici a v tu samou chvíli také Bordel využívá to svoje vipo, no a pro Blue a teďka opravdu strašně těžká situace, 4 versus 1, nahitoval ještě dalšího hráče na 13 životů, tím byl tedy Blade, tedy Hazard, ale ten nakonec také přežívá a máme tady tedy první bod i na straně týmu Erines. Můžeme si troška zatlieskať, pěkně teraz Erines zahrali, no a doufáme, že ještě dají další 4 kola a potom budeme měnit strany. Aspoň na tých 10-5, aby sa im potom ľahšie hralo. A vidíme teraz, Rines skúpili dokonca 3 AVPčka. No, veľmi zaujímavá taktika. Vieme, že im to pomôže a zas idú. Hazard je pomaly do toho bečkového hauzu. Bude pravdepodobne sa tam fajtiť s Kaparzom, alebo kto je? Nie je tam Benky. Na tom konci, ale nemá AVPčko. Takže uvidíme. Benky, Henky, kryjú si bečko. A bombu dropli, takže Rines ide default, dvojica hráčov palác. No, neviem, budú vyčkávať na nejaký asi pravdepodobne nejaký open frag, času majú ešte dostatok. Co mě teďka opravdu zajímá je to, jak v podstatě jeden z hráčů Erines, nebo hnedka tři hráči ze strany Erines využijí ty svoje vipa, protože to je opravdu na Miráži ne úplně obvyklá situace. No a nakonec Kaparzo zabíjí právě jednoho z hráčů, který naopak držel to AKčko, byl to tedy Tomsik, ten už tuto chvíli nebude moc pomoct svému týmu. Henky zabíjí také Bordela, takže tady máme zase situaci 5 versus 3 ve prospěch týmu SUB. Dva hráči se nachází v paláci, no a ten poslední osamocený je Hazard, který se nacházel v Bčkovém hauzu. Tady ti dva hráči teď budou zpomaleni díky Molotovu, který tady dopadl. Blade se kouká pomocí jednoho ze svých vip směrem do té jungle, tam každopádně vůbec nikdo není. No a teďka Hazard schytá nepěkný nate na 51 životu. No a pro Hazarda i zbytek týmu Erines teďka zase hodně těžká situace, ale krásným způsobem našel Benkyho. Tohle je pozice, na kterou Benky chodí opravdu hodně často a Hazard si krásným způsobem polídal. Takže ještě tak nějak vykřesává nějakou tu naději. Twist se k němu velice pěkně přidává a pokud si připíše ještě tento druhý frag, tak tohle ještě může nějakým způsobem vyjít, ale Blue říká ne. Zabíjí tedy zpátky Twista. Situace je 2 versus 2 a teď už to bude hodně na Bladeovi, protože bomba mu pomalinku ale jistě přichází z konektoru. Teď by to chtělo, aby Blade zabil minimálně toho jednoho hráče v tom, na tom CT spavnu. To se mu nakonec nepovedlo. Bomba bude každopádně určitě položena. Oba dva hráči jsou na Ačku a Hazard si tady tak nějak v klidu může tady tuto bombu položit. Ten má ale pouze 51 životů, takže uvidíme, jakým způsobem to zvládne. On v podstatě ani neví, že oba dva soupeři byli až takhle daleko, ale tady tohle je dobrý úhel. Tohle je dobrý úhel a pokud by ho tady Hazard nějakým způsobem dokázal využít, tak by to mohlo vypadat docela zajímavé, ale bohužel netrefil to první střelu, netrefil ani tu druhou a nakonec Henky ukončuje jeho život a za malou chvíli přijde také ten defuse a 11. bod pro tým SUB. No, tak toto nevyzerá veľmi dobré pre týchto hráčov týmu Erines. Už teraz opäť majú síce dostatok peňazí, ale Tomsik 2300 dolárov, nie je to bohviečo. Akurát tak, ak by mu niekto niečo dropol, ale ide len Deagle a vidíme tam ešte Bordel si kúpil AVPčku, ešte si dovolil, mal dostatok peňazí. Na druhej strane teraz vidíme, že dvojica hráčov má AVPčku a to je Benky a Kaparzo. A vieme, že Benky ten chodí na Bčko, takže pôjde práve poďme do Bčkového hauzu s tým AVPčkom. A rozostavenie Erines, jeden peklo, traja mid a jeden pôjde underpass, čiže že by mid, konektor Ačko a jeden cez peklo. Vyzerá to tak asi, pravdepodobne uvidíme, či budú padať nejaké tie smoky. Čiže opravdu tedy uvidíme, jestli
Hráči Arenes něco vymyslí, přece jenom ta jedna zbraň, kterou má tady Tomsik, tak není úplně ta nejúčinnější v tuto chvíli. A Suba opravdu teď zatím vypadá sebejistě, minimálně tu CT stranu a předvádí nám to teďka znova i Blue. Teďka tady padl také hezký molotov, díky kterému je hnedka několik hráčů hodně nahitovaných. No a Hazard teďka jenom čeká, jestli se tady náhodou neobjeví hlava jednou ze svých soupeřů. Vy to tady může být Denki, který je rozhitovaný na 6-9 životů. No a také Kaparzo je v takovém tom úhlu, ve kterém by Hazard za malou chvíli klidně mohl počkat, tedy potkat, ale to nakonec nepřichází, protože tam přichází naopak Smoke, díky kterému teďka ani Kaparzo, ani Hazard nevidí vůbec nic. No ale Esuba má stále výhodu toho jednoho hráče v poli, přestože tedy 9 životů chybí jednomu z nich, tak to je stále živý hráč a ten může rozhodně nějakým způsobem úřadovat. A uvidíme tedy nejspíše možná zase nějaký ten pressure na ten náčkový plant, protože bomba pomalinku ale jistě putuje přes hel a Blade tam dokonce našel nepřipraveného Blue, což mě docela dost překvapuje, protože to byla situace, nebo spíše pozice, ve které ho rozhodně hráči nemuseli vůbec čekat. No a Hazard teďka hodně těžké situaci s obou stran, k němu můžou přijít soupeři a nakonec to byl Henky, který zabíjí tohoto hráče. No a Blade 2 životy, to nepůjde, to bohužel nepůjde, přestože mám Romana strašně rád, tak si myslím, že 2 životy prostě na tady tuto situaci nestačí a je tomu tak, nakonec tedy Monty ukončuje život tomuto kapitánovi ze strany Arenes a 12. bod je již tuto chvíli na světě. No a když se pozrieme na financie Arenes, vidíme, že je tam velmi málo peňazí v tomto týme, takže toto vyzerá na čisté eko, vidíme, že Blady to kúpil Flash Smoke, takisto Hazard kúpil Flash, takže tvrdý hráč na Ačko. Vyzerá to tak, chlapci už sú pripravení, už to tam hádžu a budú vybiehať a Monty teraz akorát krásne hečko tam hodí a nahypuje nejakých tých hráčov a púšťa tam spray, zabíja Tomsika, ešte zabíja ďalšieho, pozrite sa, dokonca zabil dvoch hráčov a Blue pripísal si 3 killy na svoje konto a zlikvidovali Arenes. Hlavně teda zachránil svého spoluhráče Enkyho, který tam opravdu, tedy Mantyho, který tam malou chvíli vypadal, že už díky tomu Flashi nezabije vůbec nikoho a naopak umře. Myslím si, že možná i samotný Blue ho trošičku nahitoval, protože přece jenom jeho protihráč stál přesně před ním, takže tam nějaké ty kulky proliknou i skrze to tělo. No ale 13. bod tedy byl opravdu rychle připsán týmu Esuby a my tady máme tedy poslední 15. kolo v té první polovině, ve které si Arenes nejspíše také nepřipíší to ten druhý bod, protože tady máme zase Mantyho, který hezky otevírá. Kaparzo teďka vrací jeden rifrak od Hazarda, který těsně předtím zabil Montyho, ale situace 4 versus 3 pro Esubu, no a bordel společně s Tomsikem a Twistem, ti to budou mít strašně těžké, co mě překvapuje to, že nakonec tentokrát Twist vyzkouší to Vipo, kterému ale také vůbec nevyšlo, no a bordel teďka opuštěný na Tetrise, bude mít co dělat, aby se vůbec podíval někam na tento Tetris, protože tam na něj bude čekat případně Kaparzo, který ho i viděl, jak ustupuje do helu, ale tady by na něj měl vybuffnout Blue, ale ten zase nebyl připraven, házel se tam v tu chvíli Flash, který ho tak nějak stál život, no a bordel tady ještě opravdu může nějakým způsobem kračovat, protože Tomsik přichází v tu pravou chvíli, zabíjí Henkyho na midu a máme tady to znova situaci 2 versus 2. Kaparzo s Benkym proti Bordelovi a Tomsikovi. Bordel na 30 životech, ten je trošičku samozřejmě poškozen, ale přesto všechno by stále mohl ještě uřadovat. Teďka tady vidíme bombu, která bude na největší pravděpodobnosti položit na Bčkovém plentu, ale ne. Benky se tady pohlídal a nakonec tedy Bordel nejspíše už nebude mít ani tolik času, aby se vůbec k té bombě dostal, protože tam daleko rychleji odrotují oba dva hráči Esuby, no a ti si to tady z největší pravděpodobnosti tady už opravdu porídají. Kaparzo dokonce tady v tomto tento agresivní pozici, ve kterého z největší pravděpodobnosti Bordel už nebude čekat, Kaparzo dokonce i slyší, takže tady bude jednoduchý kill dozad. OK, dobře Kaparzo. Dobře, tak tohle nebyl jednoduchý kill dozad, ale Benky to tady napravuje, ale tak je vidět, že Kaparzo by to občas ustřelí. Tak toto, celkom funny situace. No ale meníme strany, Esuba vyhráva 14-1 proti týmu Arenes, vymeníme strany, uvidíme, no Arenesu možno sa bude lepšie hrať za CT a Esuba možno za Tčka bude horšie hrať, uvidíme. Jo, teď to opravdu strašně ovlivní to první pistolkové kolo, protože ano. Pokud tady Esuba vystřílí svého oponenta, myslím si, že to možná bude na tom Bčku, to je opravdu nejčastější strategie na tom, v tom prvním kole za ty teroristy, tak tady to prostě skončí. Takže teď to bude všechno nebo nic pro Arenes, ale kdyby to bylo to něco, ten druhý bod, tak si myslím, že ten náskok, který má Esuba, je tak velký, že Benky, jakožto jejich in-game leader a také kapitán, nějakým způsobem potom přizpůsobí té strategii až na nějaký ten pořádný full buy a ty dvě kola i po nějaké době tam třeba padnou. Kaparzo možná teďka trošičku trolí svoje spoluhráče, chvilku je tam blokoval na tom, v tom Bčkovém hauzu. No a tady vidíme tedy rozhoz Smoku a Flashu na Ačko, to znamená takový menší fake. A také tady vidíme Benkyho a ještě jednoho z hráčů, který se teďka pomalinko, ale jistě rozbíjí na ten Ačkový plant. Zatím nikdo z hráčů neumřel ani na straně Esuby, ani na straně Arenes. No a naopak ostatní ty tři hráči pomalinko jistě vstupují už na to Bčko. Tam jsou ale stále připraveni dva hráči. A to je právě Twist, který uřaduje, ale Kaparzo mu to velice rychle vrací. Bordel tam si připisuje krásné dvě hlavy.
No a situace je 3 versus 2 ve prospěch Erines plus Erines jsou blíže k bombě, což je velkou výhodou. No a Benky a Monty teďka budou mít co dělat, protože oba dva přichází zase z toho Bčkového hauzu a to by Erines měli čekat. Takže tady za malou chvíli už budou připraveni všichni tři hráči a ti by se tady měli připsat případně tady tyhle poslední dva fragy. A to se tak nějak v tuto chvíli děje. Monty to tady ještě zkouší klačovat, ale zabil nakonec pouze Hazarda a Erines tady ještě opravdu vykřesávají nějakou tu malou naději k tomu, aby minimálně kosmeticky upravili výsledek, který zatím nevypadá úplně příznivě pro jejich stranu. Ano, ano, ale tak vyhráli prvé kolo, to je důležité, velmi toto pištolkové, je takto z začátku a dúfajme, že budu stále vyhrávat a půjdu hore a otočia to na 16-14, může se všetko stať. Nechajme se prekvapit, jak to bude ďalej pokračovat. A vidíme, že teraz akorát Tomsik vybíhá celkom na ten mid do toho konektora, ale cez mid už ide Caparzo so scoutkou. Veľmi nebezpečný hráč s takouto zbraňou. A má tam jedno na šarte, ale misuje a Hazard ho potrestal a Bordel taktiež zabíja Montyho. Takže už sú len traja hráči z týmu SUB a pozrite sa, ešte aj umiera Benky. Hazard teraz veľmi dobre zahral. Už dvoch hráčov, ešte tam je jeden na plente na Ačkovom, ktorý tam robí troška problémy a Tomsik dostal hity. A ešte pozrime sa, Bordel zabíja Enkyho a ešte takisto aj Blue umiera. No a máme to 14-3. No nakonec tedy hezké čisté kolo ze strany Erines, který si políhali všechny ty zbraně a díky němu se tedy dostaví i k tomu třetímu bodu. Ten čtvrtý bod by z největší pravděpodobností také měl přijít, protože jak můžeme vidět, tak nikdo z hráčů SUB si téměř nic nekoupil. Jsou to pouze nějaké ty P250 a jeden flash u Caparza, takže to je opravdu hodně málo a myslím si, že tady to opravdu nedopadne nějak úspěšně pro SUB, která, jak jsem řekl, má strašně velký náskok, takže se v podstatě vůbec nic neděje. Vidíme tady teďka postup na ten short, kde se nachází jeden z hráčů. A tady padl hezký molotov, Hazard si to tady hezky rozhodil, připisuje si také třetí frak, uvidíme, jestli to bude i ten čtvrtý, to nakonec přichází. Caparzo, to je poslední, který chybí jako scalp tomuto hráči a uvidíme, jestli si pro něj Hazard nějakým způsobem přijde. Ten se nachází v tuto chvíli ve smoku v Bčkovém hauzu a ten zatím vyčkává, jestli tady náhodou nepřijde alespoň jeden z fraku, protože podívejme se na něj. Blade se tady nachází na dobré pozici a nakonec ho popraví tento hráč. Ace nepřichází, ale čtvrtý bod už ano a to je přesně to, co je potřeba. Pekne, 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 veľmi pekne zahraté. No a máme to 14-4 pre SUB. Uvidíme, vidíme, že Erines kúpili teraz akurát 2 APčko a pozrime sa, čo ešte kúpili. Vidíš to? Blady to si dovolil kúpiť Scar. Uvidíme, či sa mu podarí niečo s tým urvať. A na druhej strane vidíme, že Caparzo kúpil Galila 4 AKčka. Traja hráči z SUB sú pripravení značko, dropli si tam bombu, takže je to možné, že ak sa im podarí urvať niekoho na tom Ačku, sú tam dvaja hráči pripravení. Tak sa im podarí urvať aspoň Tomsika, no ale ten má síce AVPčko, ktorý teraz pozrie akorát do palácu a tam mu nabehne Caparzo. Ale viem, Caparzo má len Galila, Twist zabíja Montyho, pozrite sa. Krásne teraz, Twist zabíja Montyho, no a pozrime ešte Blue zabíja Twista, takže máme tu na 4v4 situáciu. Teďka uvidíme Blade, který má pouze 14 životů, jestli ještě využije právě ten Scar, který si koupil. Teďka ale sledujeme Tomsika, který tady nevidí vůbec nic v tom paláci, protože tam je samozřejmě hezky hozený smoke. Takže pán jeden z jeho soupeřů se tam stále nachází. Pokud se nepletu, tak je to Caparzo, který má v tuto chvíli pouze tedy Galil. A je tomu tak, takže uvidíme, jestli Caparzo společně s jeho spoluhráči ještě nějakým způsobem dobijou ten náčkový plant, protože minimálně Caparzo nemá úplně tu ideální zbraň. Galil rozhodně na tu delší vzdálenost není tak přesný jako ta AKčko. A pro Caparze, který je opravdu zase na druhou stranu ostrostřelec, tak to bude možná menší problém. Uvidíme tedy, jak tady tohle kolo dopadne, protože už to vypadá opravdu, že to bude jasné Ačko. Bordel teďka schytal nějaký ten zásah, to je samozřejmě i tel pro celý zbytek týmu Erines, že to nejspíše tady to Ačko opravdu bude. Všichni tři hráči už jsou nachystaný u Ačka, pouze jeden z hráčů ještě raději kryje kitchen, kdyby náhodou jeden z hráčů vyběhl, ale to vypadá, že nepřijde, ale Henky s Bluem to tady velice pěkně srovnávají a dokonce obrací stav tohoto kola na 3 versus 3, tady 3 versus 2 nakonec, ale Bordel zase srovnává 2 versus 2, Caparzo teďka rozitoval, tedy nerozitoval, byli stále na svých 14 životech, takže tam stačí opravdu jedna, dvě kulky a půjde k zemi, to nám nakonec předvedl Caparzo a Bordel teďka poslední naděje k tomu, aby odvrátil ten blížící se 15. bod pro tým SUB a ten nakonec ale přichází z Henkyho, velice pěkné pozice, takže hezká hlava posílá Bordela k zemi a my tady máme tedy 15. bod a možná také poslední kolo na té první mapě, kterou je Miráž, protože pokud se podíváme na nákup na straně Erines, no tak ti to teďka úplně vymysleli, protože například Scar, který stojí 5000, tak ten Bladeovi zajistil do tohoto kola pouze tedy 5-7, Kevlar a dva fleše a to je sakra málo. A není to bověčo, není to bověčo, taky to nákup, ale ještě Erines sa určitě nezdávají a pozrite se, Hazard zabíja Benkyho.
a tým pádom už znižuje stále, ještě umírá Blue, pozrite sa, bordel ještě s Diglom dává jedničku, na tom ide, takže už jsou len traja hráči a ještě Twist teraz zabíja Kaparza, pozrite sa, už ostal len Henky sám a Henky taktiež umiera rukou Hazarda a Erines pomaly doťahujú na Esubu, ale sú dosť ďaleko vzdialení, majú len 5 kôl. Opravdu teďka zase Esuba si může klidně vzít buď to tedy Force, který nakonec zvolila, anebo si mohla vzít jedno dvě EK, aby se dostala do nějakého toho full buy, protože ona i kdyby potřebovala třeba 3-4 kola, tak teď 3-4 kola tam má stále tu rezervu. V tu chvíli je to 10 kol. Oni i když pokazí ještě nějaký ten další pokus, tak se dostanou k tomu pokusu daleko velice rychle, protože ty kola, které si vybudovali v té první polovině, jsou neskutečné. A díky nim tedy opravdu teďka myslím, že všichni hráči ze strany Esuby můžou hrát opravdu s klidem a můžou tady předvést klidně nějaké ty hlavy s P250, což právě v tuto chvíli předvádí Kaparzo. Uvidíme, jestli se dostane k také té druhé. To nakonec přišlo, nebylo to úplně prvním nábojem, ale přišlo to. A vypadá to, že i tenhle nákup by možná těmto hráčům mohl stačit. My tady vidíme teďka dva hráče, Kaparza a Henkyho na CT spawnu, no a Bordela společně s jeho spoluhráči spíše tedy u konektoru a v jungli. To už není úplně tady ideální pozice. Kaparzo jim jde hezky dozad, připisuje si třetí frag v tomto možná už i posledním kole. A Hazard s Bladem to musí nějakým způsobem kračovat. Blade už tuto chvíli také padá. No a tohle už tedy bude opravdu poslední kolo, protože Hazard proti čtyřem hráčům to bude mít strašně složité. A nakonec je to Monty, který zabíjí tohoto hráče a dostává Esubu do vedení v BO3 utkání 1-0. Velmi dobré zahraté, co se týká Esuby. Už od začátku jsme mohli vidět, že...